To klouže. Ty budou teďka pro tebe čitelnější, jednodušší na to mokro. No tak potom to je. Uvidíme to. Předposlední zatáčka. Já jsem věděl, že bude za mnou s kliem, ale říkám, mám rozjetý dobrý kolo. Tak jsem to normálně poslal, mokro, vole, normálně jsem šel do hodin a Borec kolem mě, takhle. A já brzdu a takhle Borec se mnou. Maria, vole, no zážitek velký, vole. No, dobrý, tak jo, tak super. Když prší, buďte doma, vole.